milost a pokoj od Boha Otce a Krista Ježíše, našeho Spasitele. Amen. Bratři a sestry, slovo Boží, které jsem vybrala jako heslo dnešní konfirmace, nacházíme zapsané v listě Efeským. Je to 5. kapitola a začátek 16. verše, kde čteme tuto výzvu. Nepromarněte tento čas. Tolik je slov Písma svatého. Tak tě, drahý Pane, prosíme, otevři naše uši, mysle i srdce, když budeme poslouchat v této chvíli tvé slovo, tvůj hlas. O to tě prosíme. Amen. Tak drazí konfirmandé, milí rodiče, milé rodiny našich konfirmandů, milé sestry a bratři v Pánu Ježíši Kristu. Zvláštní byl a je, jak už tady bylo řečeno, tento rok. Mnohé věci jsme plánovali a vůbec se nestaly a neuskutečnili. O to víc chceme dnes na tomto místě poděkovat Pánu Bohu za to, že se může konat slavnost konfirmace. Výzva, kterou nám dnešní Boží slovo přináší a kterou jsem vybrala, je tak zvláštní. Nepromarněte tento čas. A já jsem si uvědomila, že ve svém životě člověk může mnoho věcí promarnit. Když vychováváme děti a zanedbáme tu výchovu, nebo když máme možnost se vzdělávat a nějak to nevyužijeme, a nebo když máme různé příležitosti a nedokážeme je tak nějak vzít na ten správný směr. Někdy se ty příležitosti nezopakují. A nebo například, kdybychom se s konfirmandy hned naplno neučili, tak bychom nestihli probrat celou tu konfirmační knížku. A nebo kdybychom si hned na začátku února nerozdělili tak nějak to, co chceme mít na zkouškách konfirmandů, tak bychom se ten program té zkoušky ani nesestavili. Správně využití času. I toho našeho, milí konfirmandé, času, kdy jsme se setkávali na konfirmačním cvičení. A tom správném využití času chci dneska přemýšlet. Tak k čemu, milí konfirmandé, bylo dobré to, že jsme se setkávali? Co nás to mohlo naučit? A k čemu nás může vést i ta dnešní slavnostní chvíle? Milí sbore, letošní konfirmandy jsme nemohli poznat blíž, tak jak vždycky, když probíhala zkouška v kostele, možná nějaký čas před konfirmací. A proto je chci v této chvíli tak nějak trošičku představit, něco málo o nich říct. A to představení by mělo být i takovou výzvou k přemýšlení o tom nepromarnit tento čas. Já jsem si těch našich 10 konfirmandů rozdělila do 4 skupin, tak které postupně chci představit. Ta první skupina, do té jsem zařadila konfirmandy z Řeky. Byly 3, když se podíváte na fotky, je to Tereska, Natálka, je to Lukáš. A víte, tuto trojici se mohla poznávat, to jsme mohli poznávat od útlého dětství. Nejen to, že jsme je tady křtili, ale taky společně tato trojice chodila na nedělní besídku do Řeky, byli na táboře 3D, když jsme měli v Řece, taková trojice z Řeky. A ta trojice z Řeky mi připomněla jinou trojici z Bible.
Trojici učedníků Pána Ježíše. Trojici, kterou Ježíš vybral ještě pro úzký výběr. Byl to Petr, Jakub a Ján. Víte, a tato trojice z Bible byla svědky mnohých zvláštních událostí, které jim Pán Ježíš připravil. Byli u toho, když byl Ježíš proměněný nahoře. Byli u toho, když Ježíš vzkřísil Jairovu dceru. Patřili k těm učedníkům, kteří viděli na vlastní oči Ježíšovy zázraky. Kteří na vlastní uši slyšeli to Ježíšovo mocné slovo. Prožili čas, kdy to, co viděli, kdy je to měnilo. To, co slyšeli, je ještě víc přitahovalo k Ježíši. Byli svědky Ježíšových zvláštních událostí. Ale nejenom tehdy, když byl Ježíš na zemi. I pak, když Ježíš byl vzkříšen. Milí konfirmandé, když se podíváte na tu konfirmační fotku, tak ta trojice z řeky nás může učit. Tak jak trojice učedníků byla svědky Ježíšových událostí, tak nás to dnes zastavuje a říká nám to, Pán Bůh nás zve k tomu, abychom vy, milí konfirmandé, ale my všichni byli také svědky různých božích Ježíšových událostí. Abychom nepromarnili ten čas, který nám Bůh dává, ale abychom mohli prožívat to, co má Pán Bůh v našem životě i pro nás připravené a abychom byli jeho svědky zvláštních božích událostí. Tak to nás vyzývá ta dnešní první trojice z řeky. Být svědkem zvláštních božích událostí. Druhá skupina, toto jsem zařadila dvojčata. Je to Miriam a Vojtěch. Myslím si, že jsou to jediné dvojčata, které za našeho působení v Komorní Lhotce jsme mohli také přivést ke konfirmaci z boží milosti. Dvojče. Jednomu z učedníků Pána Ježíše se takhle v tomto přívlastku říkalo. Víte, který to byl učedník, kterému se říkalo Didymos, jinak dvojče? Byl to Tomáš, učedník Pána Ježíše. Co nás může učit Tomáš? To, co mě učí Tomáš, když o něm čtu, je to, že byl Tomáš upřímný ve své víře. Víte, někdy se říká, že nevěřící Tomáš, ale Tomáš skutečně ve svém životě řekl úžasné vyznání víry, když se setkal osobně s Kristem. Tomáš byl člověk, který měl odvahu tak nějak vybočit z toho proudu. Měl odvahu říct o svých pochybnostech. Často nemáme takovou odvahu říct o svých pochybnostech ve víře. A Tomáš si dokázal otevřeně položit otázky. Já si myslím, že ten věk našich konfirmandů je také věk různého hledání, odpovědí na různé otázky, směru. A víte, Tomáš se osobně setkal s Kristem. A tak, jak máme tento rok vyznání a víry, tak Tomáš řekl své osobní vyznání, když se setkal s Kristem, řekl můj Bůh a můj Pán. Dnes budete, milí konfirmande, vyznávat víru v trojediného Boha a Tomáš nás učí, aby to naše vyznání víry bylo opravdové. Ne naučené, ne povrchní, ale aby nás toto vyznání víry proměňovalo, vedlo blízko ke Kristu.
Abychom si dokázali klást otázky a skutečně na ně hledat odpovědi. Čas setkávat osobně se s Kristem. Tak ta druhá skupina dvojčat nám ukazuje na Tomáše, který tu svoji víru vyznal osobně, upřímně, setkal se s Kristem. A k tomu nás pozývá to slovo, nepromarněte tento čas. Osobně setkat se s Kristem, osobně ho vyznat jako Pána a Boha. Třetí skupina, do ní jsem zařadila 4 konfirmandy. Je to Patrik, Ríša, Anička a Davidek. A možná se ptáte, co ti to lidé mají společného? Možná oni sami si dávají stejnou otázku. Co my 4 máme společného? No co byste řekli? Možná vás napadne to, co společného nemají, protože každý z nich je úplně z jiné vesnice. A musím ale říct, že to společné měli, že byli velice aktivními žáky. Snažili se vždy připraveni, vždy všechno věděli, zajímali se o všechno, ale nejenom oni. A to, co jsem našla společného, je propojení s jinými lidmi, kteří nosili toto jméno. Anna a David. Jsou to biblická jména lidí, a já bych řekla, že zbožných lidí, protože Anna byla prorokyně a ve svém životě to, co vyznávala, tak podle toho i žila. Tedy víru potvrzovala svými skutky. A David byl zbožný král, o kterém můžeme říct stejnou věc. Ano, svoji víru potvrzoval svým životem, to, jak přemýšlel, to, jak žil. Takže tato čtveřice nás vyzývá. Nepromarněte svůj čas a tu svoji víru potvrzujme svým životem, tím, jak žijeme. Patrik, jeho jméno nenajdeme v Biblii, ale často se toto jméno spojuje s Irskem. Protože Irsko mluví o svatém Patriku, mluví o tom člověku, který tam misijně v Irsku působil a přinášel tam evangelium lásky. Člověk, který svoji víru potvrdil svým životem. A Richard, ani toto jméno nenajdeme v Biblii, ale to, co mě napadlo, to byl panovník Anglie, Richard I. Lví srdce se mu říkalo a mnoho lidí ho milovalo. Měli ho rádi lidi, kteří jim vládl. Takový srdečný panovník, když možná názor na něho se liší. Že tato třetí skupina 4 konfirmandů nás vyzývá svoji víru, svojimi ústy, kterou vyznáváme, potvrzujme svým životem. No a jestli jste dobře počítali, a jestli jsme dobře počítali, tak už nám zůstala jenom poslední skupina, 4. A v ní nám zůstal už jenom jeden konfirmant, a je to Marek. Víte, co mě na Markovi zaujalo, bylo to, že na každé naše konfirmační cvičení z Hnojníka dojížděl na kole. Byla zima, v zimě, padl sníh nebo pršelo, foukalo a Marek přijel na kole. Mohl i autobusem, ale on na tom kole. Nic ho neodradilo. A tak jsem si vzpomněla, že Marek, tak to se mi spojuje s takovým dobrým sportovcem. A víte, o sportovci často psal apoštol Pavel ve svých dopisech. Sportovce vzpomínal, k něčemu přirovnával. A já od apoštola Pavla připomenu jenom jeden verš z listu Židům. Proto i my,
obklopeni takovým zástupem svědků. Odhoďme všecku přítěž a hřích, který se na nás tak snadno přichytí. A vytrvejme v běhu, jak je nám uloženo, s pohledem upřeným na Krista, který vede naši víru od začátku až do konce. A tento verš o sportovci má dvě výzvy. Ta první, odložte všechnu přítěž. No který sportovec by běžel s nějakou přítěží na nějakých závodech? Možná tak na tréninku, ale na závodech nikdo. Nebrat na sebe těžké věci, které by nás brzdily. Víte, ta zátěž, to je obraz, který najdeme v životě duchovním. Obraz hříchu. Hříchu, který nás odděluje od Boha. Od Boha, který je svatý. Hříchu, který nám brání dobře využít a nepromarnit tento čas. Hříchu, který nám brání následovat Krista, hledat ho, být mu dobrým svědkem, který nám brání potvrzovat svým životem svoji víru. Milí konfirmandé, dneska budete poprvé přistupovat k večeři Páně. To je chvíle zastavení. Zbavení se přítěže hříchu, vyznání hříchu. Ale nejenom to, je to chvíle posílení, kde nás Pán Bůh chce posílit, abychom šli dál, abychom neumdlévali, neustávali. Pán Bůh nám dává příležitost nepromarnit čas a vyznat náš hřích, přiblížit se k němu, zbavit se té zátěže. Využijme tuto Boží milost. A ta druhá výzva, běžme k cíli s pohledem upřeným na Ježíše. On nás vede. Marka se někdy obdivovala, zvlášť když byla zima a přijel na kole. V životě se nám někdy nechce běžet. V životě se nám někdy nechce se dívat na Krista, protože se díváme často na sebe nebo na lidi kolem. Ale ten pohled upřený na Ježíše v těch různých našich životních situacích je tak důležité, abychom šli dál, abychom se nestratili, abychom nestratili cíl, který máme před sebou. Tak ať naše následování Krista je následování bez zátěže hříchu a s pohledem upřeným na něho. Tak nakonec zhrnu ty čtyři výzvy k nepromarnění času, který nám Bůh dává. Ať jsme i po konfirmaci, milí konfirmandé, svědky zvláštních božích událostí. Ať je naše víra skuteční a osobní. Ať je naše vyznání víry potvrzeno naším životem. Ať neustáváme v běhu, ať běžíme bez zátěže hříchu, s pohledem upřeným na Krista, k cíli, kterým je život věčný v Kristu Ježíši, v Pánu našem. Amen. Budeme se modlit. Nebeský Otče, tak ti chceme v této chvíli poděkovat za tvoji milost. Za to, že jsme se mohli setkávat s konfirmandy, přemýšlet o tobě, číst tvé slovo a učit se různé pravdy. A tak ti děkujeme za ten čas a děkujeme ti za tento čas velké slavnosti a té příležitosti, kdy konfirmandy sami za sebe můžou vyznat to vyznání víry. A tak tě, Pane, prosíme za každého konfirmanda, ale i za jejich rodiče, za jejich rodiny. Abychom ve svém životě, Pane Bože, mohli vyznávat to, co skutečně věříme. Abychom se mohli setkávat s tebou každý den. Aby jsme to, co vyznáváme, mohli potvrzovat svým životem. Uč nás přicházet k tobě s vyznáním našich vin. A uč nás jít dál s pohledem upřeným na tebe.
Chceme vložit do tvojich rukou naše konfirmandy, jejich rodiny a prosit tě o milost, prosit tě o to, aby ty slova svého slibu mohli dodržet a naplnit svým životem. Aby si i tady mezi mladými lidmi, ale i tady ve sboru našli své místo. O to tě, Pane, prosíme. Prosíme tě o každého z nás. Ty sám nám daruj moudré srdce, abychom využili správně ten čas, který nám dáváš. Nevíme, jak dlouhý bude. A tak tě o to víc prosíme, abychom ho nepromarnili. Prosíme tě o náš sbor, prosíme tě o všechny nemocné a strápené, prosíme tě o tápající, o ty, kteří tobě nevěří, kteří se hledají, prosíme tě o tvou milost pro ně. Chceme se vložit do tvých rukou a prosit tě, abys požehnal i ten dnešní slavnostný den. Do tvých rukou se vkládáme a prosíme tě, neopouštěj nás, náš drahý Pane. Amen.